Máme tady dva nový zavíráky od firmy Steelville s názvem Intrigue. Já to neumím anglicky správně vyslovit. Po té paní z translátoru. Já jsem je vzal pod kameru oba najednou, protože kromě barev střenek se nelišejí vůbec v ničem. Je to dlouhý, štíhlej zavírák. Takový EDCčko, který docela poslední dobou frčí. Protože je tady ta žádaná dílka, ale zároveň skladnost, nízká hmotnost. Ta čepel dobře poslouží při jakýkoliv činnosti, včetně velmi pohodlného zpracování jídla. Zároveň, když už bychom opět byli u obrany, tak ta dílka při obraně taky udělá svoje. Ale důležitější je určitě ta dílka čepele pro pracovní použití, a to zejména pro zpracování potravin. To se liší ještě v těch pinech. Mě těší návrat toho frno nebo grno, co dřív používal, nebo ještě do dneška používá vlastně nejvíc firma Spyderco. Mně to bylo vždycky příjemnější do ruky než G10. Přitom je to podobně pevný jako G10, když to tak nevypadá. Je odolný plast, vlastně vystužený skelnýma vláknama, taktéž jako G10. Flipper bez kolíčku, pohodlný úchop, dlouhá rukojeť. Liner lock. Pěkný velký EDCčka.